Ahoj lidi, vítám vás ve videjku jménem Stroj času. Nebudou tady žádný doplňky, tak se nedivte. Takže jdeme na to. Ahoj holky, jak se máte? My se máme dobře, ale stala se jedna hrozná věc. Našli jsme stroj času a jedna slečna, která ho provází, nám zakázala do něj chodit a myslím, že ty by si mohla jako jít s námi, ty seš na to odbornice na takovýhle věci. Já nevím, jestli smím. Neboj, to bude jenom tam vklouzneme, půjdeme do minulosti nebo do budoucnosti a pak se hned vrátíme, neboj. Co říkáš ty? Jo, jasně, jako neboj se, vůbec nic se nestane. Tak jo, tak dobře, tak jdeme, pojď. Stroj času. Strom. Prostě si vlezeš do toho stromu a jsi v jiném světě. Dobře, já beru. Tak jdeme? Dobře. Holky, pojďte. Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1. Ježišmarja, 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 Ježiš. Kde to jsem? Jako kde to jsem? V jakém světě? Já jsem asi... Ježiš, jsi v pohodě, jsi v pohodě? Holky, jste v pohodě? Kytara? Obří? Počkat, to se mi nějak nezdá. Co mě? Mně se to taky nezdá. Sakryč! Ježišmarja. Jdeme zpátky. Jak to zpátky? Ježišmarja. Co to mělo být? Sakryšmarja. Já se asi zblázním. Takže to bylo videjko Stroj času. Říkám vám čau.